Tak, hezky. Zapoj, otoč, pořádně zatlač, otoč. Další, zatlač. Otoč. Zatlač a otoč. Tak tahej, vem to a pojď. Pojď na čaru. Polož hezky, ještě, dobrý. Tak šup, skačeme. Ještě. Medvěda na čaru, utíkej dát. Utíkej, oběhnout kužel. Oběhni kužel, výborně. Vem to, přes bednu přeběhni. Šup, otoč se, zase zpátky. Přes bednu, musíš zpátky. Překroč bednu. Výborně, polož. Tak a pojď, běžíme zpátky, pojď, šup, pojď za mnou honem, pojď. Pravá, leva, pojď. Honem. Kladívko. Hop. Pojď, honem utíkej zase dopředu, pojď a motáme hadicu, honem. Motáme hadici. Přelož.